Tak Mury, máte za sebou první domácí utkání, hra se Zbrojovkou Brno, remíza 3-3. Jak hodnotíš to utkání? Tak viděli jsme, že to je asi derby podle tabulky, jako musím říct, že Brno těžký soupeř, jako hlavně první půl dokázali hodně dobře hrát. Myslím, že jsme se trošku neporadili s těma dvouma jejíma středníma záložníka, kteří si odskakovali pro balóny a prostrkávali nám to. Ale trošku jsme to druhý poločas vysunuli a myslím si, že to vypadalo líp. Takže na to, že jsme třikrát prohrávali a třikrát to dotahovali, takže bod bereme určitě jako a jdeme dál prostě. No. Skóroval si dvakrát, dal si dva góly, vlastně své první soutěžní v Dukle. Jak se vlastně udál ten první gól? Můžeš nám popsat tu situaci? Tak musím říct, že oba góly byly krásný centry ze stran. První centroval Mouly, našel jsem si to v malém vápně. Golman to tu první střelu vyrazil, naštěstí to vyrazil do mě a to jsem doklepával a ten druhý asi krásný centr od Zora a našel jsem si to hlavou, takže naštěstí, že to padlo. Na Duklu si přišel v zimním přestupovém období, jak jsi tedy zatím spokojený? Tak zatím jsem spokojený, jsem tu asi 2-3 týdny, jako všechno funguje tak, jak má, takže víme, jaká nás práce čeká, takže doufám, že to bude dobrý. Máš za sebou první utkání v druhé české lize, tak jaký to byl pro tebe pocit? Tak jak se ti ta liga pozdává? Osobně nečekal jsem asi, že bude taková kvalita, ale myslím si, že dneska to jako mělo fotbalovou kvalitu, akorát možná tam aj z jedné, aj z druhé strany bylo víc takových ztrát jako nevynucených, ale jinak jako myslím si, že to bylo hodně dobré utkání. No.